Dobrý večer. Hosťom dnešného interviu Z1 je muž, ktorý keď nepracuje v Prahe, tak odpočíva prácou na chalupe. K tomu si dá rád svoje najobľúbenejšie jedlo, čerstvý chlieb s maslom a syrom a možno to zapije niekedy aj dobrým červeným vínom. Najďalej bol údajne v Japonsku a najvyššie na Kriváni a ako dieťa chcel byť všetkým možným, iba nie divadelným riaditeľom. No a teraz ním je. Vítam riaditeľa Národného divadla, pána Ondřeja Černého. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Bolo to moje, že také, že by som mohl v Národnom divadle povedat nějakou jednu jedinou větičku? Já myslím, že mohl, protože my slovenské herce milujeme, takže my bychom si je rádi užili i na prknách Národního divadla. A to, že bychom tolerovali. Ano. Pán riaditeľ, povedzte mi, na čo vlastně potřebuje český národ Národné divadlo? Na čo je to dobré? Tak český národ se rozhodl v jednu chvíli, v takové chvíli, která byla pro něj osudová a zásadní, že proto, aby vůbec mohl existovat, aby vůbec si pomenoval svůj smysl, svou identitu a tak dále, tak tomu potřebuje divadlo. No. Ono to divadlo tenkrát bylo hodně spojené právě vůbec s tou českou řečí, protože víme, že jaksi český jazyk je tím jedním u všech malých národů, ostatně u slovenštiny to není jinak, je tím, bych řekl, klíčovým identifikačním znakem pro malý národ. Takže na to jsme to divadlo potřebovali a myslím si, že asi tenkrát se ty velcí Čechové rozhodovali i proto, protože vnímali Národní divadlo jako vůbec stánek umění. Jako no dobré, ale velkolepé. To bylo kedysi dávno. No, ale na čeho potřebuju teraz? Je to Národné divadlo nutné, keď je tu tolko divadel? Já myslím, že nutné je, tak jednak bychom si měli říct, že asi to neznamená, že když jsme něco nepotřebovali, nebo když jsme něco potřebovali minule, tak si teďka budeme pořád klást otázku, jestli to ještě potřebujeme. Myslím, že jsou určité věci, které máme nést ve svých hlavách a ve svých mozcích, ale ve svém životě jako atributy našeho bytí a Národní divadlo k tomu prostě patří. Je to součást, bych řekl v tuto chvíli, součást naší existence. Je to nějaký identifikační bod a jak jsem si teď ověřil v případě restaurování Hnajsovy opony, ten zájem občanů od třeba konkrétně tento symbol češství a tento symbol jaksi české identity, jakým je Hnajsova opona, tak je stále obrovský. No dobré, ale já keď jsem išel do Prahy, tak jsem se zastavil na benzinové pumpe a tam jsem se spýtal 4 lidí, že či byli v Národnom divadle a ani jeden tam nebyl. Ako si to vysvětlujete? Tak víte co, taky do divadla obecně chodí tak asi 4% populace. Myslím, že do toho Národního divadla, kdybychom dělali statistiku, tak jich asi došlo více, protože existují skutečně lidé, kteří považují návštěvu Národního divadla za něco jiného, než je návštěva divadla. Do divadla by nikdy nešli. Ale protože se chtějí podívat, tak jako jdou na korunovační klenoty se podívat a jdou tam se postavit do té fronty, tak prostě potřebují vstoupit do tohoto svatostánku, který má nějaké jiné hodnoty. Jinými slovy, já bych to nepřeceňoval. Já zase na druhé straně jsem potkal mnoho lidí, kteří nebyli nikde jinde než v Národním divadle a teď jsem třeba strávil léto, měsíc, protože jsem rekonstruoval chalupu s jedním slovenským... Já jsem myslím, že divadlo stěle. Ne, to jsme taky, ale s slovenským zedníkem Mirkem, který nebyl v životě v žádném divadle. A klad mě podobné otázky jako vy, jestli to divadlo vlastně k něčemu je a na co potřebujeme. Špatně se mě odpovídalo, ale myslím si, že jsme se nakonec dohodli, že to je docela dobrá štace. Ale vy jste sám před chvílou povedali, že to divadlo, že tam nechodí lidé ani kvůli divadlu, lebo divadel je jen v Prahe, jsou jich desítky a v Čechách možná stovky divadel. Čiže vy si myslíte, že... To divadlo by bylo divadlo, aj kdyby se tam nehrálo divadlo? Ne, ne, to ne, pro boha. To je teďka, to jsme trošku zase se dostali jinam. 95% diváků našich přichází do Národního divadla za divadlem. Hmm. A ten fakt toho, že se to odehrává v Národním divadle Národním, je jakýsi bonus. Hmm. Ale pak je těch 5%, kteří by asi do toho divadla nešli, pokud by to nebylo divadlo Národní. To už je teďka taková trošku akademická debata. Vy jste kedysi povedali, já vás budem citovat, dobře, že...
že povinnosťou Národného divadla je starať sa o národné povedomie a národnú integritu, a to tak, že sa bude starať o svoj vlastný odkaz a jeho propagáciu a jeho reflexiu. Mne to znie trošku ako fráza. Trošku samožerně to zní, že tak, jo? No. Víte co, já si myslím, že všichni z nás máme tady na tomto světě nějaké úkoly a jak si ty úkoly jsou úkoly osobní a někteří z nás se ocnou v situacích, kdy mají úkoly, které bych nazval společenskými. My nějakým způsobem tu společnost, ve které žijeme, musíme reflektovat, musíme ji se snažit, a teď odpusťte mi to slovo, budovat a nějakým způsobem koncipovat, někam směřovat. Je to možná otázka i elit, které mají nějakou odpovědnost. A já, pokud jsem to pojmenoval v tuto chvíli, tak to, co jsem pojmenoval, tak si myslím, že to Národní divadlo prostě je tady jakožto určitá instituce, která má připomínat národní identitu. Já neříkám, že národní identita je cosi, co je dneska v jaksi zásadního. No, kedy si to bylo, samozřejmě. Kedy si bylo, ale já si myslím, že dnes zase právě naopak v tom globálním světě a v tom přesně v tom světě, kdy jsme součástí té Evropské unie a jsme především Evropané na prvním místě, takhle nemůžeme ztratit ty kořeny, naopak. My si je musíme pěstovat. Ale co by se také hrozné stalo, keby, a já si to neželám samozřejmě, keby zajtra Národné divadlo jako inštitúcia prestalo existovat, zostala by tam len budova. Čo by se stalo? Já vám to řeknu, ale stalo by se v tom prvním okamžiku ten druhý den nic. Vzbudilo by to jisté překvapení u některých lidí. Časem by se na to zapomnělo, za 10-15 let by se začala klást otázka, proč pro Boha to Národní divadlo tady stojí a proč jim to divadlo nehrajeme, a pokud by ho někdo zboural, tak ho začneme stavět. Vzpomeňme si na Slovensko, kde, ale i nakonec i v Budapešti, kde prostě Slováci i Maďaři si po 30 letech už v době vlastně po sametové ruce, po 89, měli potřebu dobudovat to Národní divadlo. To naše teda to nic a čím chválit. To. Já bych ho zas tak nekritizoval. Já myslím, že tam je sice znát, jsou znát ty historické slohy, jak se stavilo 40 let uvnitř, ale jinak je to v podstatě velmi dobré divadlo. Dobré. Pri všetkej úcte k opere, k baletu, predsa len to Národné divadlo vždy bolo známe tým, že tam pôsobili špičkoví herci, o ktorým sa hovorilo, že je to taká zlatá generácia, boli tam veľmi silné ročníky. Dnes to už nie je tak. Alebo áno? Já vám na to můžu povědět, tak to je i není. Ono dneska už je ten svět jinde. Ono se nedá dneska posuzovat, jak si ty jednotlivé věci podle toho, jak to bylo dřív. Ono prostě v dobách těch velikánů hereckých, tak prostě ten svět vypadal jinak, než vypadá dneska, nebyly ty možnosti a vlastně nejvyšší metou skutečně bylo Národní divadlo. Dneska Národní divadlo jsem přesvědčen o tom, že je stále ještě pro divadelního herce, to znamená divadelního herce duší, tou nejvyšší metou, ale máme hod televize, filmy a tak dále, a tak dále. A jsou herci prostě, kteří svoji jaksi hereckou dráhu vidí především třeba v těch jiných médiích, než je to médium divadelní. No a vy občas vidíte svojich hercov, možná i těch nejlepších hrať v takých těch podradných seriáloch. Když jich tam vidíte, co na to? Já si v duchu říkám, zaplať pánbu, aspoň mi nemusím zvedat plat, protože ty peníze na to nemám, protože se musí nějakým způsobem přiživit, to je takový ten utilitární pohled samozřejmě. A pak si říkám, zaplať pánbu, že se ukazují naším potenciálním divákům někde jinde, než jenom v tom divadle, protože oni se pak na ně třeba do toho divadla přijdou podívat. Čiže vy sledujete ty seriály, hej? No nesleduju, ale zahlédnu je. Ale já si myslím, že já bych to neviděl zase takovou tragédii. Ono se to někdy jak demonizuje, ta pokleslost těch seriálů, a že pak jak se to herecké umění také posléze ztrácí svoji hodnotu. Jsou to inteligentní herci a oni vědí, že jinak musí hrát na jevišti Národního divadla, podle jinak vás, ve VKVčka. Podle vás ta herecká profesia nějakým způsobem degradovala oproti tomu, jako to bylo za komunistů? Vtedy to byli taky, že páni herci a
Tak, ne, tak já myslím, že ne. Já si myslím, že to je, víte co, to je takový ten vzpomínkový optimismus, který máme páni herci, že byli tenkrát a dneska už to páni herci nejsou. Já myslím, že jsou to stejní páni herci, jako, to, jako byli tenkrát. Jenom ta situace je jiná. Už dneska asi, jak si to publikum má obrovské množství jiných identifikačních bodů, než je jenom koncentrovat svoji pozornost na herce Národního divadla. Já bych to neviděl tak černě. Vy jste někdy povedali, že Národné divadlo by se malo transformovat na verejnoprávnu inštitúciu. Čo si pod tým predstavujete? Že čo by to malo byť? Lebo poznáme teda verejnoprávnu tlačovú agentúru, Českú televíziu. Čo si vy pod tým predstavujete? Víte co, to je spíš už teďka by byla taková debata asi právnicko-ekonomická. My víme, že už dlouhá léta se takzvaný princip příspěvkových organizací hovoří o tom, že bylo potřeba transformovat. Já na to mohu odpovědět jenom to, že si myslím, že bylo celkem přirozené, kdyby existovala cosi jako správní rada divadla, ta správní rada, my samozřejmě byli zastoupeni především představitelé státu, protože Národní divadlo je státní a má zůstat státní, která by nějakým způsobem to divadlo řídila, odpovídala za něj a mimo jiné vyjmenovala i ředitele. V podstatě, že jo? Ale vy jste hovorili, že ta veřejnoprávnost by nějak odblokovala ty politické vplyvy tam, ale to jako si nevím představit. Já se vám přiznám, že všichni my, kteří jsme v 90. letech si formulovali názor na veřejnoprávnost, tak potom, jak dneska vidíme, jak jednají všechny rady veřejnoprávních médií a tak dále, tak samozřejmě jsme prozřeli a víme, že veřejnoprávnost jako taková sama o sobě není zárukou vůbec ničeho. Dokonce možná, že to je ještě horší býti veřejnoprávní pod ve vazbě na parlament, než býti prostým zřízeným subjektem, který zřizuje nějaké ministerstvo a pan ministr vlastně odpovídá za to, jakým způsobem ta instituce prosperuje a samozřejmě má také právo jmenovat, odvolat ředitele. Já dnes bych už byl opatrnější, protože se ukazuje, že ten politický vliv může dosáhnout kamkoliv. A vo vašem případě? Já myslím, že v tuto chvíli nedosahuje, abych já necítil. No, tak teraz jste v takom zvláštnom období, keď ta moc nie je taká mocná. Mocná. Já myslím, že těch 2,5 roku, co jsem v té funkci, jsem nezaznamenal vůbec nějaký politický tlak. Na druhé straně asi je potřeba říct, že ta funkce sama o sobě v sobě nese jakýsi potenciál v tom smyslu, že by to Národní divadlo, nebo teda ten ředitel Národního divadla mohl být nějakým způsobem sledován politiky a že by... Ale prečo? Povedz mi, prečo to Národné divadlo je pre tých politikov také dôležité? A prečo je také dôležité, kto tam sedí? Tak já myslím, že to je prostý, to je jako v každé jiné lidské činnosti, no tak je to v rámci té kultury relativně prestižní post. No post je to prestižní, ale proč je to pro těch politiků také důležité, aby tam málo svého člověka? Vy jste jich člověk? Já si myslím, že to takhle není. Já si nemyslím o tom, že by politici tam chtěli mít své lidi. Je to spíš otázka toho, že nechtějí zcela ztratit vliv na to, jak to bude. Na druhé straně, já jsem se do toho Národního divadla skutku dostal, bych řekl, svobodným konkurzem. Nevím o tom, že bych byl nějakým politickým subjektem protlačován a zároveň jsem nezaznamenal... Ale kdybyste věděli, tak nepovíte, ne? Kdybych to, kdyby to asi neřekl, to je pravda. A zároveň jsem nezaznamenal na tu dobu, v tuto chvíli, že by tam na mě někdo vyvíjel nějaký tlak, takže bych to nepřeceňoval. Že ta veřejnoprávnost, kterou jste kdysi chtěli presadit, aj vďaka alebo za podpory lobistických skupin je už pre vás vec minulá? Víte co, já spíš dneska, když hovořím o veřejnoprávnosti, hovořím o tom, aby se nám třeba svobodněji dýchalo z hlediska ekonomického, z hlediska hospodaření, protože my jsme hodně svázaní rozpočtovými pravidly a tam by se nám ulevilo, pokud bychom měli určité možnosti větší, ale v tomto smyslu už dneska spíše vnímám tu veřejnoprávnost. To vaše krásné divadlo, Zlatá kaplička, ale má dost velké finančné problémy, stojí dost veľa peňazí. A s tým sa asi potýkal každý riaditeľ. A viete si vy predstaviť, že to divadlo by nebolo financované teda z daňových výnosov zo štátneho rozpočtu, ale že by si to nejakým spôsobom financovali Češi sami? Formou nejakých odpisov z daní? Takhle,
konkrétně v případě Národního divadla si to nedokážu vůbec představit. Protože mám za to, že Národní divadlo, a to bych se vracel obloukem k tomu počátku, je součást, řekněme, národního kulturního pokladu. A teď nemluvím jenom o těch budovách, ale vlastně i o tom, co se děje tam. A že ho tady máme cosi jako stát a myslím, že ten stát musí, a neříkám 100%, také se to neděje 100%, naše soběstačnost je v tuto chvíli asi 34%, tak se to, tak musí se k tomu přihlásit a musí... No dobré, ale ten štát ty peniaze vlastně bere od těch lidí a potom jich dává vám. Čo tak si otestovat, ako si Češi vážia divadlo, nech si to platí rovno? No, víte co, pokud byste zavedli tento systém daňových asignací, tak by se možná špatně skončili, protože by se ukázalo, že ty Češi by pustili ty peníze, a je to úplně normální, je to v každém státě, především do sportu, asi by pustili do zdravotnictví, určitě by nedali toho moc církvím. Ale když se to urobilo, že rovno na divadlo, koliko by tak podle vás vybrali? To si teda vůbec netroufám odhadnout. To bych se trochu bál, se přiznám. Myslíte si, že by Češi nepodporili? Takhle, já si myslím, že obecně si myslím, že možná bychom byli příjemně překvapeni. Jo? Ale jestli bychom vybrali těch 700 milionů, které potřebuje Národní divadlo, celkově to si nejsem jistý. A vy byste dal kolko? No tak já bych dal samozřejmě všechno, co by mě dovolili moje finanční možnosti. Ale já samozřejmě nejsem objektivní v tomhle smyslu. No jistě, ale dobře, tak zkusme povedat nějakou sumu, len tak kolko byste odpísali zo svojich daní, to byste mohli urobit samozřejmě, tak kolko byste? Tak já se dokážu představit, že, říkám, myslíte, že bych asi nebyl tím ředitelem, že bych byl prostým občanem, jasné, že to byl něco jiného. Neplánujete tam zůstat do smrti? Ne, to samozřejmě ne, ale vlastně vždycky ten vztah k Národnímu divadlu mě bude velmi silný, ale teď se snažím abstrahovat od tohoto vztahu a musím říct, že asi bych těžko dal více než nějakou sumu, jako je 10, 20 tisíc a přišlo mě to asi adekvátní. Já nemyslím si, že by kromě teda nějakých vyšších příjmových skupin, že by někdo dával zase větší sumu. Ale možná bychom byli překvapeni, kolik lidí by se sešlo, který by chtěli podpořit. A počujete, vy víte, kolko stojí jeden divák? Myslíte konkrétně, jaká je dotace naše průměrná na to jedno sedadlo během představení? Ano. No, my to nemáme úplně přesně spočítaný, ale pohybujeme se samozřejmě v rovině několika stovek českých korun vlastně na tu jednu, na tu jednu židli během jednoho večera. Ale to vůbec nezaujíma nikoho, že či je to Čech, Slovák, Američan, Francouz, je to jedno, dotujete každého. To tak je, s tím se nedá nic dělat, to bychom museli zavíst dvojí ceny, jako bylo v hloubi 90. let. Já k tomu to nesmerujem, no. Já smerujem k tomu, že vlastně ta dotácia jde z peňaženky českého občana a dotuje amerického turistu. Je to v tak poriadku? Ten americký turista tady zase někde nechá jiné peníze, protože se tady ubytuje, tady do restaurace, to a jsou to zase ty efekty. Tak. To jsou ty, no jo, tak jistě, ale musíte mu, ono se naopak ukazuje opačně, že ten problém dneska je v tom, že třeba Vídeň svým kulturním programem přitahuje obrovské množství turistů, větší než Praha, a ty turisti samozřejmě posilujou ty výnosy té Vídně. Takže já si myslím, že to je opačně, že vlastně my, jak si tou, řekněme, tím programem kulturním, operou, baletem, vlastně ve výsledku, když jsme to spočetli, té Praze přinášíme, spíš než bychom jí brali. Váš čaká velká príťaž budoucnosti finančná, to je Laterna Magica. Nebylo by lepší, kdyby vůbec jako skončila činnost? Tak víte co, ta otázka je vážná. Je vážná, protože samozřejmě Laterna Magica vznikla jako počátku jako projekt jednorázový. Co si myslíte? Vy to víme, jako to bylo, to byl úžasný projekt. Tak. A co si vymyslíte? No já si myslím, že samozřejmě, že ne. Já rozumím tomu, že někdo tu otázku takto položí, jo. Protože divadla vznikají, zanikají, divadelní projekty vznikají, zanikají. Je možné tu otázku takto položit. Ale myslím si, že Laterna Magica se dostala už do sféry, a já tomu říkám národní kulturní dědictví, a že my vlastně musíme nějakým způsobem se s tím vyrovnat. To, že to není jednoduché jí vdechnout nový život, a ona nový život by asi potřebovala, to víme a s tím se budeme teď asi potkávat v Národním divadle, ale myslím, že ten pokus se musí udělat. Vy jste kedysi riadil divadelný ústav, kde byli teoretici, a teraz riadíte divadlo plné umelcov, budovu nabitou emóciami. V čom je ten rozdíl?
Tak ten rozdíl je, ten rozdíl existuje, je asi v tom, že jednak to divadlo má tu zázračnou schopnost, která je někdy frustrující, že můžete udělat absolutně maximum pro zdárný výsledek a všichni ho mohou udělat a ten výsledek je tristní. A můžete udělat minimum, můžete se na to vykašlat, a můžete prostě investovat málo energie, málo času a ten výsledek je geniální. A kde vám bylo to lepší? To je nespravedlivé velmi z principu věci. Když se s touto nespravedlností smíříte a budete ji považovat za součást toho, tak pak si myslím, že je to teda krásná práce. Chodí někdy za vami herci jako tak otravovat, že dajte mi vyšší plat, alebo telefonují vám, alebo posílají vám SMSky? Ne. Ne, to se neděje? V podstatě ne. Je to výjimečné, když se s nima potkám někdy při nějakých přítostech, tak třeba ta řeč se na to stočí, ale neděje se to. A poznáte podle jména všetky členů souboru? No, obávám se, že třeba členy orchestru, kterých orchestr má asi 125 hráčů, tak to ne. Nicméně z toho solistického ansámplu bych si troufl tvrdit, že už nespoznám. Kedysi riaditelia, kedysi dávno těch kočovných divadel zvykli aj hrávat. Nemáte takovou ambiciu prísť někde na to velké krásné pódium a zahrát si nějakou malou postavičku? Víte, že vám řeknu jednu věc, že to je přesně to, co zoufale, ale zoufale nechci a vůbec potom netoužím. Já prostě nemám ale vůbec žádné umělecké ambice a ani se ve mně nezrodili během toho 2,5 roku, co tu práci dělám. A myslím si, že to je možná i docela dobře, jestli člověk drží ten určitý odstup potom od toho vlastního divadla. Vy jste už byl všade v té budově. Kde je také nejkrásnější místo? Já si vím, co mi poviete, ale přece jen, kde je to nejkrásnější místo? No, já si myslím, že skutečně nejkrásnější divadlo, a o tom opakuji to, a už jsem byl jednou tím nařčen, že nemám rád diváky, je, když si sednete do hlediště Národního divadla a není tam vůbec nikdo. Ani ty diváci, ani ti herci. Je tam úplné ticho a teď si sednete a jenom to na sebe necháte působit. Tak to na vás vlastně nějakým způsobem v tom pozitivním slova smyslu padne ta atmosféra. Z toho, čo hovoríte, tak to vyzerá, že máte tu krásnu budovu naozaj rád, čo? A môžete nás a našich divákov upokojiť, že nevyhoríte? A myslím tým budovu, nie vás samozrejme v budúcnosti. No, to samozrejme nemôžu, pretože může se stát cokoliv, ale musím říct, že jsem se tedy nepotkal nikdy nikde s tak precizními protipožárními opatřeními, jako jsou v Národním divadle. Tak, to byl riaditeľ Národného divadla, pán Ondřej Černý. Ďakujem, že jste si našiel čas. Majte sa pekne, dovidenia, dobrú noc. Dobrou noc. A zajtra na tomto mieste privítam futbalového internacionála a kritika futbalových pomerov Milana Luhového. Pekný večer. Hmm.